can't breathe, can't breathe. You keep making faces that I don't want to see. I don't like the way you talk to me. Tenhle je dobrý. Ty vole, Ligi, já dneska, jak skončím s Bicebrem, tak si udělám půl litru kafe, mně přijde, že jsem dneska jak mrtvej. Se nesoustředím vůbec nic, to failím dneska, jeden obrovský fail. Ty vole, já to failím, to je strašný dneska. Dneska přijdu, tak kdybych hrál Beat Sabera po první životě. Ty vole, ty bomby. Ty vole. To je fail za druhým. To je jeden fail za druhým. Ty vole. Legičky. Udělejte mi někdo kafe. Hej ty. Udělej mi kafe. Nešluj tam. A ty. Ty tam taky nestuj. Udělej mi kafe. Cože? 13. pozice. Ty vole. Já chci kafe.